Jedna. Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu série, kterou hraju spolu s Kapsim, hrajeme hru Factorio, kooperativní multiplayer a v minulém díle jsme se loučili s tím, že si navyrábíme, nashromáždíme dostatek akumulátorů, aby jsme už mohli přežít celou noc s elektřinou. Takže pojďme na to. Jo, a Kapsi vás pozdraví bez tak. Teď. Teď. Ahoj. Jo, to bylo ono, přesně tak. To byl Kapsi. Tak, takže jdeme rozmístřovat baterky asi. Ano, takže poberu si baterky. A po těmi to jdeme, tak Kapsi si veze baterky. Tam máš baterky. Podík. By the way, za kamerou jsem spravil tu na takovou malou výrobu solárních panelů. Iba jsem sem priviedol zelené kartičky, copper, steel a v assembly machine tu vyrábám solar panely, pretože sa mi nechcel krafčiť v rukách. Zatiaľ, keď to máme nejakých 50, 74, tak si takto zoberiem a nejako ich tam rozmiestním. Ja som tam už trošku pripravil takú menšiu plošinku preto. By the way, ideme rozmiestňovať najprv baterky alebo najprv soláry? Najprv baterky. Ať okay. Už máme zásobu na noc. Baterky navrhujem rozmiestniť niekde, vidíš tu na tie stĺpy, tak to je no. Na soláry potom pripravené, áno. OK, aha, dobře. A tu dole navrhujem spraviť baterkovú sieť, pretože tu máme taký veľký nevyužitý priestor. A môžeme... No. navrhujem to spraviť priamo tu, čo ty na to? Čo ty povieš na to, keby si spravíme tie baterky tu, začneme čo je napríklad... niekde napríklad tak a počkaj a takto. Tak. No, kračuj. Počkaj, takto a medzera takto. Chápeš ten systém? No ukáž jednu buňku celou. Aha, ok, tak počkaj. Z čeho se skládá jeden element a ten se pak opakuje. Jeden element je konkrétně toto tu. Jde o to, že jeden sloup, že jo, pokryje nějaké množství a akorát takhle to vychází 8 a 8 jich pokryjete jedním sloupem, takže tohle to zopakujem. Takže mám i nahoru pokračovat. Ano, nechali jsme tam blok medzeru, protože tu na pekný navrhoval, aby jsme tam nechali ten blok medzeru pre možnost chodění a cestu, lebo ty baterky jsou neprechodné, takže... Takže vlastně vertikálně i horizontálně máme tam cestičky mezi nimi. Takže se dá projít tak i tak. Ale... Ano. Oh, počkej, ale... Aha, ty to? Tam... Tu mezeru tam nedává ďalšiu mezi nimi. Tak nie, tuto mezeru netrasom to tam nedává, ale to je zbytočne podľa mňa uši. A nevíde to, nebo něco vyjde, dosáhnou slupy a tak, abych to nechal takhle. Nedočiahnu právě, že slupy. Teď se spojili. Ale k tým spodným sa nespoja. No, teď se spojí. Jo, to oni byli níž, ty sloupy. Ano, jo. A když je dáš o jedno výš, tak už to nedosáhne. Ne. Aha. Musí být právě, že nižšie. Takže u ní? Tak to by mali asi podle mě najideálnejšie byť takto. A tým pádom stĺp takto. A stĺp takto. A stĺp takto. Presne, super. Ja už nemám baterky. Ja ešte mám. Tak ich tam plesujú veselo. Ja idem plesovať solar panely, pretože ešte mám celkom... A to už je napojené do sítě? Ne, ešte není. Nie. Ty si prepojil aj tieto solárne panely s tam s tou sieťou? Nakonec ne, ale propojil bych už je, to už je teď jedno. Ale však áno, prepojil si ich. Nebo jsem to udělal? Možná jo, ale ne, nepamatuju si. Jo, jsou. Já jsem myslím, že to teď propojil ty. Dobré. Takže máme osazené jedno velké políčko. Já jdem osazit solar panely, protože... Které momentálně neprodukuje ani nic. Tak propojme to. Já to propojím teda s tou už. Ať už co nejdřív se to nabíjí. Hej, máš něco proti? No, tak to tu zapojíme, baterky zablíkají a když se teď podíváme do sítě, tak bude vidět, jak se nabíjejí. Výborně. Jeden z nás to bude asi vysvětlovat, druhý se může dívat do stejného okna.
Tak já počkám, až budeš ready. Já tu doplňuji světé slováry, už ji moc nemám a budem ready. Možná mám nějakých 30, takže pohodu, zase jsem za chvíli ready. Došli zásobníky v rožku, doplním. Hej, aj to za chvíli budeme napředit, mám šatu ready, takže... Laser tu ready, takže to bude pohodu. No to bude ještě. Nejdřív musíme nadimenzovat síť. No a to máme rychlo. Myslíš? Ty budeš chtít osadit totiž asi 350 tisíc laser turretů? Ne, to necháme tak na menší počet. 250 tisíc. Tak nějak. Jo. Ne, to zasaď si pro mě nie. A to bude stačit zatím. Tak v zásadě nahradit stávající laserovýma pro začátek. Ano, to, ja, nechal by som aj laserové, iba tak ako sú tieto tu. Nedával by som ich viacej. Jo, no však zatím. No a nám baterky aj nechodia, pretože si tu ropu ešte opravil. Si říkal, že položíš jenom nejaké soláry, ne? Tak co řešíš baterky? No však... Tady sa na tebe čeká s výkladem. Aha, tak idem. Idem, ja som tam. Ideálně začneme v noci a bude vidět aspoň, jak to nabíhá všecko a tak. Teoreticky ani nemusíš chodit sem, že jo, stačí kliknout na sloup. Ale je vidět i skřící baterky, když sem přijdeš. Co jde vidět? Jak jiskří baterie. Ježiš, já jsem Mongol. Já jsem zapomínil, sorry, já jsem tam. A celkom brutálně jsem zapomínil. Došlo k narušení symetrie. Ano, už jsem tam, už jsem tu. R-com. Už se rozednívá, tak to tak akorát. Takže baterky jsou zde, blikají, protože nemají elektřinu, protože je noc. Když si kliknem na sloup, nebo vám to vysvětloval já, tak Je tu v tom celkovém přehledu vidět akumulátor kapacity, který se právě teď začíná plnit, protože začal den. A je vidět, jak stoupá produkce zatím z těch solárních panelů. 6 MW nám poskytují a z toho 2,7 MW teď nabíjí baterky, ale ještě furt to stoupá, takže ještě furt dobrý. Momentálně už teda produkujeme více, než spotřebováváme, takže si můžeme dovolit zbytek spát do baterek. To je účel, proto je těch solárů tak stoupá teda kapacita baterií. A ideálně potřebujeme tolik těch solárů, aby jsme to stihli přes den celé ty baterky nabít a tolik baterek, aby jsme stihli celou noc z nich živit všechno. Takže uvidíme. To bude potřebovat toho velmi věna. Jak to bude. Zatím máme 252 solárních panelů, každý dává 60 kW, takže to máme nějakých těch 12 MW. Může být. Vypadá to, že baterky stihneme nabít, už jsou skoro. Ještě, počkej, ještě soláry nefungují naplno, teraz jsou naplno. Ještě to stoupá, jo? Jo, už teď asi. 15 MW, tím pádem máme zhruba. 15, máme 15. A baterky jsou plné, takže soláry teď slezou. Aha. No, oni nejedeme z baterek vlastně, my jedeme z těch solárů, ale už nejedeme ze solárů do baterek. Už jedeme jenom do těchto váren a tak dále, protože baterky už jsou plné. Přesně, takže... Teď se uvidí v noci, jestli nám těch 400 megajoulů, které máme v baterkách, jestli nám to stihne zvládne udržet celou noc všechno, což typuju, že asi ne. To určitě, týchto 50 na určitě nie. Len teraz sa nechceš vysvetliť, tie baterky, keď teraz nejako neblíkajú alebo neelektrizujú, tak oni vlastne nefungujú, proste tie baterky nepríjmajú a neodosielajú elektriku. Tak. V takomto stave. Cez deň, keď sa nabíjajú, tak takisto robia to, čo v noci, keď sa vybíjajú. Proste oni vždy, keď niečo robia, tie baterky, tak tak blíkajú. Alebo proste také iskry sú okolo nich. Myslím si, že jo, no. A nebo jenom, když se nabíjí, no uvidíme. Teraz jsou úplně idle, teraz nerobí nič. Hej, já myslím, že už se dočkáme celkem brzo noci, doufejme, nebo počkáme, nebo uvidíme, počkáme, jdeme ještě něco mezi tím. Zatím prohlídneme turety a tak. Koliko máš ty těch, tu výrobu těch oných, by som, teda to chápeš. Zatím ne teda, tentokrát vůbec. Jo, zvýšit produkci továren, no, to bychom mohli, já mám 3. Takže dám proti tvým několika, svých několik. Úplně tak, aha.
Tady to asi nemá cenu, tady to nebude mít. A jo, tam je taky 3000, tak to můžu. Takže i tady. Aha. Mám pak ještě jednu. Budeme ju potřebovat, já mám sudý počet totiž to. Daj tam dole ještě. Úplně sem dole takto. Někam. Máš sudý? Já už nemám nič. No takže naproti té, ne? Právě. Ať to dává na pázovou stranu. Tak. No a tam iba jedna. Jo, tam je dole jedna taky, aha. No, tak daj ju sem takto. Ale... Dobre. Toto takto zoberem a dám ju takto, například takto sem. Jsi rozvitý? Aha. Zmizela pod myší. Aby tam prostě toho bylo takto. Trošku divně, ale funkčné. Aha, opačně. Máš pasy? Pár. Super, poťahám takto pasy. A elektrinu by to chcel pomedzi nepoťahať, že? Teď to bude z jedné strany, ale tím pán vyšlo takhle napojíme. No právě, že tímto jsme zase přišli o výkon elektrický pravděpodobně. Ale nie moc. Tady bychom to asi mohli hodit z druhé strany, jeden z těch pásů. Tenhle. Dáme takhle, ať to jede na druhou stranu pásu, ať se to tu balancuje. Aspoň trochu. Tak. Může být? No uvidíme, snad ano. Uvidíme, no. Zatím jede slušně plný, teď už se nám to docela povedlo tak, zaplnit. Ak nie, tak tam dáme červený pás. Co na to elektřina? Ještě neklesá, takže ještě jeden. Jo, ale evidentně tím pádem máme daleko větší kapacitu soláru než baterek. Ještě teď mohli celou dobu nabíjet, baterky jsou plné. Máme tam ještě obrovskou zásobu. By the way, to... Už klesá, už bude noc. Se mi zdálo, že se stmívá, ale zatím jsem ano, neviděl. Ano, už na solároch to vidno, ano. Keď se jim ukážeš, tak už klesají. No, mi se nezdá. Napravo. 5,2, 5,1, jo, už to klesá, jo. Ne, keď se pozřeš na ten solár, jako fyzicky... Přímo, solár samotný, jo, já se dívám do celku. No, tak tam je available performance, tak tam to už klesá, už to je na polovici skoro, no už teda za polovici, přesně. Jo, takže sledujeme systém. A v určitou chvíli naskočí baterky, když už soláry nebudou stíhat. Ono to napíše teď jako v tom stlupe. Baterky začaly. Už se setmělo tak, že baterky už jedou. Už doplňují soláry ano. Baterky. Soláry klesají, baterky vykrývají to, co je třeba. To je rozdíl, přesně tak. Až se protnou ty křivky modrá a ta, tak to znamená, že už... Teď dáváme víc baterek než soláru a solár klesá. Baterky jedou, měly být kolik to bylo, nějakých 6 MW, myslím, že to žralo přes den. Mm-hmm. Tak no a mizí dost rychle, to am asi přes noc nevydrží. Tak 5 MW asi. Zhruba zatím. No, baterky jsou tak už v 3/4. No, ale ta noc není tak dlouhá, to by možná mohlo tak vydržet. Ale... No, ale asi nie. Asi nie. Uvidíme. Baterky se mezi tím vyrábějí, takže v pohodě. No ani nie, protože není ropa. No já už jsem ji povýšil, posílil snad, jo. Uvidíme. Ale ty jsi nezapojil, či? Já jsem už zapojil, jo, už to jelo zase. Tak ale tam asi nějaká chyba, protože baterky se nevyrábají. Jo, asi tam. Já ještě no, sleduju teď grafy, jo tak, pak se pak podíváme, kde to vázne. Basic akumulátory jsou... A už najíždějí soláry, už je ráno, takže vypadá to, že to stihlo dokonce. To je super, ještě, ale... Ještě sice jen z baterek pořád, takže ještě pořád se to, ale myslím, ale že to... Ale už to stihnu to, jo, určitě jo. To stihnu, super. Takže aspoň základ máme, paráda, super. Takže jedem teď v noci. A co to železo teda, projevil se teďka plný pás, konečně, protože železo, no klasicky ocel je prevít, jako ocel jede plný pás a za ocelí je nic. No, ale nie, k oceli těž nejde plný pás, však aha. No, plný ne, ale jako... Plnější. Ale už sa aspoň ten iron začíná trošku točiť, keď sa šíneš. Už no, nestíha sa úplne točiť, ale... Palíme naplno, takže tady je ten... Áno, palíme už vo všetkých peciach, takže už to jo. Asi bude aj stíhať, keď sa to celé dookoľa otočí. Horečka na vstupu sú skoro plné, takže tam už to akoby navýšiť moc nejde.
A výstup je taky skoro plný, co z toho leze. Skoro. Skoro. No, ještě pár pater a můžeme to mít na full. Dobré, to bych zatím asi nechal. A podíváme se na ty baterky, co se jim teda... Máš pravdu, nic tu není, takže kde to vázne. Sulfur vypadá, že... Aha, není moc, takže... Co jsem, jo, sulfur se neprodukuje, já jsem bez tak nějakou trubku nezapojil, jak se tak znám. Já jsem tady udělal teďka takovou v podstatě zase sběrnici i v trubkách, aby se dali dobře výstupy z těch... Sulfuru nechodí petroleum gas. Petroleum tam není, jo, protože ten je tady, by měl být... No jo, to je ten problém, jasně, že jsou ucpané trubky, já tam musím napojit... Já potřebuji víc trubek a dát tam cisterny, protože teď to je vlastně jako výstup je zaplněný. Co je zaplněný? Výstup z těch rafinery. Aha. Plné trubky. Já potřebuji ještě natáhnout trubky a dát tam na konci nějaké cisterny, ale chci si nechat místo, ještě ty cisterny dáš dolů k té vodě někde. Neexistuje něco jako je void cisterna? Mm-hmm. Viděl jsem modul, že v modech, že existuje. Aha. Cisterna modovaná. Tak to je blbé. Vezmu si teda nějaké železo. Spravíme opět něco, jako jsem mal minule, ne? A potom zase mi jako cucet na petrolovém gasči. No, nevím, co myslíš, ale jo. No, pamätáš, čo sme mali minulú sériu spravenú takú z tých obrovských fluid tankov, čo sme mali také spravené takú tú... Hej, no, mozaiku. Tak jednak budem spotřebovať i tie další kapaliny, aby zmizeli, a jednak ešte advanced petroleum. Vlastne my už máme vynalezené možná, že? Čo? Ten advanced petroleum nieco, nebo jak to bylo? Nie, na to potrebujeme práve, myslíš, advanced... Jo, modré lahvičky. Modré flašičky na to potrebujeme, no, to je blbosť, práve nemáme. To pak bude další ešte. Krok, dobré. Tak já jsem si vzal železo, vyrobím si hafo trubek a už snad za chvilku. Budeš stať. Na modré flaštičky potřebujeme advanced circuit, čo není problém. Potřebujeme na to smart inserter, čo nie je problém. Baterky, čo je little bit problém. Steel, čo nie je problém. A plastik, čo je problém. Což z ropy. Teď zase trošku sulfuru se ti vyrobí, protože jsem dal trubky a do nich se zase něco málo vleze. No a čo ten styl? Proč mi ten styl nechodí? Já jsem naháčem ten styl takto fyzicky. To není problém. Nechodí vůbec styl, nestihá nám styl. Treba pridať pár pecík. No počkaj, ono nezabudne na to, že my ideme stále na burner peciach. Čiže to spaľujú veľmi veľa. Teda te vytvárajú pollution obrovský. No, čiže až... Počkaj, koľko robí elektrická pec pollution? Podívej sa, to vždycky až ji položíš, co? Zistíš stejne. Ne, nerobí. Teda nevidím. To nevidíš v tom totiž, to až sa položí. Nevadí. Každopádne, až položíme ďalších, čo ja viem, 20, alebo 40, alebo 60 pecí elektrických, to nám tá spotreba elektriny rapidne stúpne a to určite už nepokrieme z týchto batériov, ktoré máme cez noc. To určite už nie. No. Jo. Takže už robím nejaký sulfur, ale taky to není žiadna sláva. No, už tam sú 3 baterky. Tože... Jo, protože ten, otázka ty trubky, taky dlouhé trubky totiž mají nějaké ztráty nebo útlum nebo tak něco, takže je možné, že to tam nestíháme pořádně dostat ke všem těm sulfurovýrobnám. Akože myslíš tam třeba tu pumpu? No, nevím zatím, teď už se to rozblikalo, vidíš, jak tam blikají, že tam není jeho málo, ale já nevím, jestli, a zvýšíme ještě, teda dáme ještě další rafinerky, ale... Ale nevím. Potřebujeme pár ruk, potřebujeme nějaký iron. Tak. Útok. Dobře jim tak. Ne, útok na nás. Vážný útok. Zastavíš zásobníky.
No. No, to je problém To je celkom. blbý. Musím si splnit nějaké zásobníky. Máš jaké zásobníky? 25. Oh, to je málo. Chodí tam prostě doplnit dole. Kde dole? Oni budou blikat, to najdu. Jo, tady. Tak, všech 25, tam s tím nic moc nevymyslím. OK, no. To je problém, to baterky, to nás, teda tyto zásobníky nás takisto zabijou. Jo, taky je A třeba. čo najrychlejšie neprejdeme na Turety, nezabude na to, že my budeme muset cez noc či vyššie Turety. No, právě, to je další věc. Na laserové To budeme turety už potrebovať máme. strašne veľa bateriek, pamätáš, čo sme mali minule? No hej, ale taky jsme měli minule docela dost turetů. Navíc turety naštěstí, že oni nežerou, no žerou trošku, ale žerou až když střílí hlavně. No, keď turety sú na idle, čiže vlastne nič nerobia, tak žerujú viacej ako pec, keď maximálne prepaluje, takže... Aha, pěkně. Teda nie. 10 turetov žere toľko, čo pec, ktorá prepaluje. Tak. Aha. Jo, tady mi ještě chybí. Ale, otoč se. Takže jedeme na čtyři ty rafinérky. A furt to vypadá, že moc... A jo, už to vypadá. Ne, nevypadá. Nevím. Na mě jako Nevím, skáče. jestli... Právě. Na mě jako skáče elektrina. Jo? No keď sa pozrate stĺp, tak ješ. Teda. Já nevidím stĺp zrovna žádný, kde je. Tu je. To já som mal asi halušky, ale prisahám ti bohu, že ten stĺp bol oranžový. Jo, nevím, zatím jedem. No, ten akumulátor je na nuzel skoro teďka. Takže asi jo, asi byla noc a zrovna jsme, nám došlo těsně. Přibylo něco, jo, ty rafinérky, leda, že by žrali tolik. No Oni teda, žerou 14 kW každá, no, ale 1,3 MW žeru dokopy. navíc, když je pak to, Najviac sme pridali, nezabúdaj, že pridali aj tie one. Pridali jak se sme rozjedou ty továrny vlastně potom, a díky tomu, že Electric jedou Mining Drilly. rafinérky. A Electric Mining Drilly, to Jo, sú... ty jsme teď přidali, no, takže baterky, no. Ale teďka petroleum gas má 10, 15, 14, to vypadá, že jako v zásobníku je petroleum gas, takže fakt je to možná otázka teď toho, že se to nedostane těma trubkama až k těm sulfurům. Myslíš? Zatím to tam divně poblikává, ale já to můžu ještě napojit z druhé strany, takže tím možná trošku ušetříme. To by šlo. Já jsem pozrel k baterkám. Doplním, jsem nějaké zobral. Už jsem nějaké vyrobil, takže nějaké doplním. Se to bude blbě dělat, blbě. Takže popojedem. Jo, už to vypadá dobře, už to má asi tlak, asi to fakt chtělo. Jsem teď napojil ještě z druhé strany a už to nebliká ty petroleum gasy. Potom bychom mohli do dalšího tělu tam zničit pod tou vodou těch červených, nech to můžeme trošku roztáhnout doprava, nech můžeme kam, máme kam pokládat ty baterky. Jo, no, tak to bychom si mohli právě lasery vzít sebou jenom No, pár, no, to no, no, bychom mohli no, no. utáhnout, navíc přes den. No, to by šlo. A máme možnost vyrobit lasery? Máme, super. Tak. Oni potřebují steel. A baterky. Kdo? No, ty turety. No jasné. To se dalo čekat, jsou Tak to to mrchy vůbec, kamo. nenažrané. Ne, budeš nosit zásobníky? Tak. Raději. Já to budu zasobovat. Spravte mi nějakou dodávku, naložte mi ju. A já to budu Auta jsou to financovat. taky mimochodem, můžete se těšit. Už máme vyskúmané auto, ne dokonca. Jo, Ne, to nemáme. možné. Teraz skúmame auto. OK. Za chvilku narazíme na to, že se nám zaplní stejně ten zase ty barely s těmi lehkými a těžkými oleji. Potom to iba premážeš v pohode.
Jo, to je škoda, z toho se dají vyrábět Škoda, ještě no. pak věci. Vidíš, právě to bychom robit nemali, protože my jsme potom mali například ten problém, že nám došla ropa. Proč to tu nefunguje? Lebo chápeš, keď ty z těch čtyroch věcí, či troch, či koľko je produktů z té jedné ropy? Tři. Heavy, Tři. light a ten Tři, pyrotechnik. no. Tak se zober, že vlastně my jdeme mít nějakých 33% využíváme. A ty další 66, to je odpad tím pádem, teda pro nás, abychom to premazali, chápeš? Že co? Ještě raz? Že vyrábáme tým pádom 33%, ktoré spotrebovávame, a tých 66%, Jo. ak by sme No. vymazali tie fuel tanky, tak by to bol odpad. Jo. No. Ale dají se z toho dát palivo, dá se z toho pak dělat další věci. Oni se dají dokonce převádět právě zas na to, co chceme, na ten petroleum gas. Ale na to musíme vynalézt, na to potřebujeme ty modré lahvičky a vynalézt zase ještě další level ropného zpracování. Máme hotové auta. Nám zkoumat laser turret damage. Tady jedna rafinerie nepracuje a já nevím proč. V ní zůstává ten heavy oil, nebo kdo to je. Kde? Stojí mu ní, nehoří na ní oheň. Napojená přitom je, nechápu. A nezdá se mi ta trubka, ona vypadá, jak kdyby v ní byla voda, totiž podle barvy, ale asi není. Není. No, není, protože ostatní fungují. Jo, a napojená je podle mě, všecko vypadá normálně. Ale já zruším tu trubku znova, dám ji tam ještě, no nedám, protože tam teď nemůžu, ach jo. Když to dám takhle, ne. Můžeš tam u sebe zrušit tu trubku, co vede do té továrny a dát ji ještě zpátky zase, už hoří. Tak jo, tak to chtělo. To asi byl nějaký bůk. Jo, dobrý. Ok, funguje všechno. No, sulfur už docela nějaký se produkuje. No, ani moc ne. No, no to trvá zase, to je klasika. A většinou se čeká na ten petroleum, no. Hore nějaký obrovský útok a doufám, že nedošli následníky, protože čtyři objekty, nemám. Já taky ne. Hej, ale hore to byl už jakože fakt velký útok, pojď se pozrieť. Jdem právě, dal jsem si vyrábět zásobníky a letím nahoru. Ako toto tu už byl dost velký útok. No, slušné. Takže opravíme stěny. Vidíš, že jsem mohl, no. Opravy stěny mi se občas hodilo, no, protože jako... Ako jsem to zásobníky tu na? Právě. Tenhle zabil 172, už killnul a jsou tam dva zásobníky, takže já tam přidám. Máš, super. Svých 10, co se zatím vyrobilo. 172, ten tak zabil už 112, to jsou jiný vrahově tu na. Vrahově a vidírači. Kde jsou ty baterky? Tady jsou, už je jich tam, úžasných 50, tak jo, to je slušné. Dívám se na elektřinu, no a vypadá to, že nám dojde schválně teď v noci. Proč nám chodí iba jeden pás? Uhlia? Protože tam jenom, ne. Tam je to tak. Ne. Navíc uhlí bychom taky mohli předělat na elektrické, mimochodem, to ještě furt je na uhlí. No a uhlí nám právě došla. Právě došla elektřina. Baterky jsou prázdné. Dobré, to doriešim, mám u seba, nemám baterky, ale jen si ich zobrať. Tady, u mě, zpátky, 54 jich tam. Jsem dezorientovaný. Pod mě, no tak to se dá chápat. OK. Já předělám to uhlí na elektrické zatím. A budeme mít taký nápad, bychom se mohli z dalšího dílu trošku připravit, na například už trošku pokročit a trošku to tu naoptimalizovat všetko. Protože to je veľa prepočtov, veľa skúšania všetkého, poznáme sa, že áno. Chce to celú tú továrňu nejako optimalizovať, na tým sme vždy s Pekrimom strávili veľa, veľa, veľa času, keď sme trošku optimalizovali, aby nám stíhala elektrina sa z nej dobiť, v noci vybiť a tak, proste treba sa predpripraviť na tie laser durety a napravo nám niečo ničia, došli tam asi lahvičky, teda zásobníky. Flaše, každopádně, když už žerou nám tam, obou došly zásobníky, jaj. To je zlé, postřílej. Já mám 20 u sebe, takže něco s nima uděláme. Střílej. Nedostřelím ještě až teď. Okay. Tak a máte to. No, turet je skoro mrtev. Opravuješ? Opravím stěnu, ale turet. Takže já mu dám polovinu mých zásobníků aspoň. Opravím tu stěnu trošičku.
Brokovnicové zásobníky do nich asi nedáme, co? Ne, než si to náhodou To tak nefunguje. napadlo. Jo, zkoušel jsi to? Teda neskoušel, ale asi Nejde, nefunguje. nejde. Ok, já nemám stěnu. Máš stěnu? Měl bych mít. Tak hoď tam kam? prosím tě stěnu. Tam Tam je jsou rozbitá. zničené? No? To je jenom opravit, ne? Nejsou to? Ne, Jo, tam je. jedna je zničená, No, jo. no, tak, tak, tak. Jo. A dole další útok. Ale ten zniškodili, ok, teplo. Tak, spravené. Takže, co jdem? No, Z já baterky navrhujem, polož keďže máme každopádně natočený nějakých 30 minut, navrhujem asi. pro dnešok ukončit a připravit se na další díl, trošku to optimalizovat, celé připravit celou našu vlastně základňu, prejsť na laser turety, optimalizovat Iron Steel, protože vůbec nám steel nestíhá, a připravit se na další díl, kde bychom se mohli pozrieť na výrobu laser turetov, ich prerábku a zničenie tej dedinky, alebo tej barbarskej, alebo tej domácej dedinky domorodskej pod vodou, ktorý nám vlastne ničia celú tú pravú stenu. Takže chceš mít příště už laser turety osazené, jo? Rovnou. Nie. Chcel by som sa na ne pripraviť, či elektricky, to by sme mohli za kamerou. Elektřinu rozhodně, to právě ano, určite. Nadimenzovací síť, Presne spoustu tak. dalších solárů a baterek, to jo. To budeme muset spravit spolu veľa prepočtov. A chcel by som do ďalšieho dielu sa ne pripraviť na ich výrobu a následne ich osadenie na diel. Osadenie na diel. OK, takže u kapsinka nastal taký menší problém už a to je, že matroš, ktorý som vyrábal, myslím teraz natáčali, čo sme natáčali proste video, tak sa mi nemohol kam uložiť, pretože ja som si zabudol vymazať minulé diely, čiže som mal tým pádom plný disk. Čo vyplýva z toho to, že sa to, ak ste si všimli, tak koniec toho videa, predchádzajúceho pred strihom, je iný ako začiatok tohto. Takže proste nenahralo sa ten koniec, chápete? A práve preto doporučujem si pozrieť Pekrimovi 9. diel, kde vlastne 10. 10. diel, kde budete vidieť koniec, ako má byť originálne. Úvodní verzi konce, áno. Presne tak, pretože... Snad, pokud sa to nahralo, ja dúfam, že jo, teda, že u mne jo. Dúfam, dúfam, dúfame obaja. Hej. Pretože mňa to naozaj mrzí, ale nahralo sa to. Takže ospravedlňujem sa, ale v tomto dieli bude iný koniec, ako má Pekrim, takže o to je asi nejakých pár minút, takže... Ja sa vám ešte raz lúčim a ahoj. Mějte se.